Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regulo a Dody. A jsme tady zase u Minezy, nebo v Minezy. A už se mi plete nějaký jazyk hned na začátku. Tak, bez nějakých keců jdem zabíjet. No, bez keců. Vůli mě jsme na americkém serveru, takže... jdem zabíjet amíky. Tak stejně většinou zombici jsou někde v Americe. A strom. Čkej, nakolikže my to jdeme? Říkal z 2200, tak ještě do boku, ne? Minus 2270. Počkej, tady už máme 2300? Musíme kam? Tady. Tak no. Tam by měla být ta farma. No já si vždycky říkám, že si otevřu tu mapu, aby jsme uměli na pozadí a mohli, věděli jsme, kde jsme. A vždycky to zapomenu, ty. No já ji teďko mám otevřenou, takže... Aha, už jsme tady. To je ta farma. Tak, blížíme se k nějaké farmě. Tak ji jdem trošku vymlátit. Většinou tady na té farmě nikdo nebývá, takže je to v pohodě. A je tu dost truhel. Jo, tak super, tak já no, jdu. Tady není. Tak on šel no, před námi no, tady nějaký... v takové té studele bývají a ještě... zombík! Tady nic a není. A nějaký hráč přeměněný v zombíka. Jo, má tak... komplet brnění skoro. Super, poběr to. To měl věcí. Kalhoty! Co máš? Byly rozbitý ty kalhoty úplně. No, nic moc. Teď koukecám. Má hodně věcí. Zhnilé maso, takové tu zelenou věc, snowball, mlíko, tři jabka. To zelený mi dej, nebo si obarvi to, když tak až budeme mít já bych nůžky. To spíš potom nechal na ty nůžky, ať máme antibiotika. Ok, je tady nějaký hráč, jo, bacha, bacha. Jde tady k tobě, z druhé strany. Ok. Jdem po něm, nebo co? Můžem to zkusit. Já zombík! Já se co... Čekaj, já se zajdu podívat nahoru. On je tady na mě kouká, já myslím, že do mě chce mlátit. Pojď za mnou, zmlátíme ho. Počkej, tým. Tak, zabij ho nebo ne? Teď! Au, au, au! Umři! Ty, on nějak přežívá dlouho. Už je z něho zombík. Super. Padla ti vesta nebo něco? Aha, chceš jí? Ať si ho opravíš. No. Ale nic moc. Tak je nahoře nic. Zkusíme se podívat, jestli tu nejsou ještě... Jo, to... počkej, další hráč. Počkej, já jdu za tebou. Počkej, já si dám kalhoty. Au, au, au! Jdem po něm, jdem po něm. Proboha! Já jsem tady. Jdu do něj, jdu do něj. Spadl do té vody. Ježiš. Za ním. Jdu za ním, neboj. Ah. On zarazil o strom? Super. Oh, půl srdíčka. Dobrý, on po mně, já mám dost života. Bacha, uteč, uteč, čerči. Oh, vestička z něho vypadla. Uj. To bylo pěkný, tak to je nářez tady na tom serveru. To jo, no. Amici hold. Jo, ale teď záleží na tom, jestli jsou to amici, nebo si myslí o nás, že jsou to amici, že jsme amici. Tak, škoda, že nemáme to mutiku, tady je. No, to jo. Já už... Docela žrát. Půl srdíčka. Pojď sem, já tě vylečím tím papírem. Kde seš? Tady. Au, au, no. Já se tě... No. Ale já jsem tě vzal normálně tím papírem, když jsem tě měl vylečit. To se musím podívat pak na to video, sorry. Ty mě chceš zabít, já jsem rozbil meč. Tyjo. Já už po mně jde asi 7 zombíků, tyjo. Ne, ne. Pomoc. Já bych jsem mrtvej. To je fail. Tak, takhle byste to hrát neměli.
Já jsem tě chtěl vylečit, já nevím, možná jsem tě na tebe klikl tím, dal jsem ti srdíčko a pak jsem ti dal ještě direkty. Ne? Tak jo, umřel jsi, nebo jak to je? Umřel jsem, no. Ty. Ještě pár vteřin, 4 vteřiny a můžem zpátky. Tak zase na tu jedničku, jo, je tam 91 lidí, to je super. Jak mi to najde? Jo, už. Tak, jsem tu. Hele, hnedka je tu maják. Na nějaké město. Sakra. Já jsem v bažině, já jsem kilometry od tebe. Kolik jsi? Mi to je, myslím, 3000, 3000, no, 2900. Já jsem 1800. No, já jsem minus teda. Já jsem plus. No, škoda, že tu... Tak já pro tuhle chvíli teda zastavím nahrávání a pustím to zase, až budeme spolu. A já tady vidím nějakého človíčka, takže jdu po něm, třeba se zabijem navzájem. To nahraju teda. On je chce To jsou léčit. zombíci, chrání bránu. Nevadí, já i tak zabiju. A když ne, tak aspoň půjdeme blíž u sebe, protože dál už to nejde. Oh, už jsou dva. A já už umřu, já už umřu. A už jsem mrtvý. Tak jsme zase zpátky. A změnili jsme město a změnili jsme server. Tak jsme zase v Evropě. A tady někde by měl být schovaný Dudy. Jo, už tě vidím tady v té velké budově, jak je ta fontána nahoře Jak je od tam mě. těch 60 zombíků, jo, dole. Počkej, já jsem si napít. Počkej, proč Utíkám po... na tebe. A proč po mně jde, když piju? Nevím. Asi je tu nějaký ten. Nebo se na mě zamiloval. Už jdu. Teď jsem šel potichu, že mě nemohlo být slyšet, jo. Jo, počkej. A mám Tak, ty helmu. jsi v té věži? Stůj, Já jsem stůj. si byl jenom pro helmu. Stůj, Aha, tady jseš. stůj. Tak, co ti můžu dát? Toto Tady máš a melouny. jej, co to bylo za zvuk? Nevím, ale máš 2 melouny. Okay. Tu máš lahev, bohužel prázdnou. Zombík! Ahoj, kousnul mě. Jo, tak umři, já se do něho nemůžu trefit. Umři. Tak, je tu hej. Okay. To je Já... dobré, že tu nikdo není. Počkej, já se musím napít. A bude noc. A nabrat si vodu. Tam je zase ten zombík Spiderman. To tři dřevěné meče. No mé, on mě strašně daleko vidí. On byl no mé na baráku a hned jde po mně. Tak to máš asi hodně výrazné tričko. Asi jo, anebo jsem cítit. No, teď jsem si taky říkal, že si musíš ho koupat. Tak já si tady radši vlezu do vody, tak. Počkej, já tu vyhážu nějaké věci, které nepotřebuju, tak si je když tak můžeš vzít. Já potřebuji teďka hlavně naplnit. Zase takový zvuk. Tady je zombík a zase jde po mně, ty jo. A spadl do fontány a nemůže ven? Nemůžeš ven, zůstaň tam. Umři, umři, umři. Tak, Tu je super. další. Už mám 5. zombíka. Začíná se stmívat, teď se jich tady narodí ještě. Já mám Afo. druhého. Tak já proběhnu tady ty budovu, proběhnem to, tady budou bedny určitě. Úplně hromady beden. Tady to šlo nějak nahoru, ne? Luk. Aha, tady. Mám luk. Nice. A bedínka. Šípy a kamenný meč. Šípy a vesta. Chceš šípy? Mám 15. Dobré. Já si Vesta. tu zase urovnám inventář, protože já to úplně miluju. No, to je... Člověk musí furt do inventáře hozit. Tak, máme nějaký zhnilý maso. Chceš dřevěné meče, nechceš. Jo, myslím, že nepotřebuji momentálně nic. Zombíka slyším? Jo, on slyší mě. Ty jsi v tom velkém baráku? No, teď jsem tam šel, ale zase mají tu vyhazovače. Dobrého celkem. Tak Tak, jo, už já je jsem po se něm. vydal blbou cestou. Jsem Tak, prostě já tady jo. proskoumám tady ten domeček a jdu za tebou se mrknout.
Tady dali ty ploty, které nejdou přeskočit. Plot, který by šel přeskočit, to by bylo trochu blbé. Ale v tuhle chvilku bych ho bral. No, ale v tom minulém díle, jak jsme tam kosili, tak to... Kolem toho plotu, jo, to je, tak to je za super. No, bedínka. Mám cukr, bodky a šipy. Tak když máme cukr, tak můžeme někam utíknout. No, to bychom mohli víš kam? Vyběhnout. Kam? Prohledat všechno? Já mám 2 cukry do končice. Počkej, tu je truhla. Jo, je. A je! Moje. Ne, pojďte mě dovnitř. To jsou moje kalhoty. Hele, zombík. A 2, ale já tam chci projít. Zproti vám nemám, ale musíte umřít. Já bych potřeboval ještě luk najít, jo. Jo. Co to? To jste vyházel ty věci? No. Převážně brnění. Tak kam půjdem? Chceš to? Kousek chainové vesty na opravu? Jo, když tak jo. A tu máš. Jo, tady mám 2. Tak budu mít 1 úplně super vyopravenou, super. Já už mám taky. A mám sekírku. Jestli máš nějaké, já mám též, chceš jí? Mám, dobrý. A na opravu jako. Šípy nějaké máš, už mi docházejí. Jo, tady máš 15, šup. Jo. Tak jo. Ještě bych se podíval do tamtoho domečku a už bych šel. Mhm. Au. Doufám, že jsem to do tebe nebuchl já. Prý když s tou sekerou podržíš shift a sekneš, no. Takže to provede nějaký speciální úder, který odhodí všechny zombíky kolem tebe. Stoupneš si vedle mě? Já nejsem zombík. Hele, další cukr, tak já už mám 3. Já tady voda. Já mám 1. Tak na, ať máme každý 2, utíkáme. OK. Počkej, si tady vodu hodím sem. A kam teda půjdem? No, už jsi zkontroloval si mapku? Počkej, kouknu. Já tím budu hlídat. Kdyby, může mít tady doprava, je nějaký zajímavý anti-zombie pevnost. Prý. Jo, tak jdem. Okay. Tamhle, tím směrem. Ok, tady uprostřed bude ještě bedna, ne? Ale další cukr. Tak jo. Už mám cukry. Já taky. Jakmile ho vyplýtváš, tak se pak zpomalíš, jo? Už já běží za tebou zombík, jo? Ty ho snad jsem tě netrefil. Ne, já jsem trefil jeho. Tak vypadalo jenom. Ale to někde má být. Ty on běží za mnou další zombík. Počkej, já ho trefím. To jsem ale trefil tebe. Ne, to vypršelo a nic nevidím. Dobrý. Jo, taky. Tak další? Tak já se podívám na tu mapu. Minus 1500. Tu má to prije. Už jsem ho snědl, jo? Nemůžu u nás tolik slyšet. Ti zombici jsou dneska nějací divocí, ty jo. Nebo jsi zvyklý z těch amerických serverů. Jo, tady je. Už rovně, vidím to. No, to je velké. Ježiš, to je zase nějaká šplhací, to se zabijem, tyjo. A já teď nic nevidím, počkej. Já taky ne. Kam jsi zmizl? Já jsem tam dole, hledám nějaký vchod, ale asi tu žádný není. Ty bys měl vzít. A tam nahoře jsou nějací hráči. Jo, tam budou asi nějaký dobrý věci. Tady totiž musíme vylézt potom, víš, tady. Třeba. No jo, ale tam nějak nevylezem, nebo jo? Já myslím, že to budeš ty nebo oni nahoře? To oni nahoře. Tam jsou asi 3 hráči.
Počkej, tady, kdybys potom nevylez, tak jak jsem vylez já, tak tu by to mělo jít. Jsem na tom balkoně takovém. Tyjo, já se Zemanem zabil. O, jdou tu hráči. Tak já jdu dolů radši. A, jsou tři. Jsi dole nebo jsi nahoře? Nahoře, jsou tři. Tak pojď dolů. A zabij mě! Pojď dolů, rychle. To nejde! Ne, pojď dolů. Jsem mrtev. Jsi do Dyho. Do věže. Tady se napiju trošky vody. A jsou jenom tři, takže si myslím, že je dám v pohodě. Vyzkouším shift a... Ale kurma vylezu nahoru, kurma jsi tam vylez? Jo? Já jsem teď kompil, počkej. jak je tam takový ten balkon. No. Jestli ho vidíš, tak po pravé straně, tam jde vylez. Jo, tady. Už fičím na ně. Mám sekirku v ruce a budu držet shift a půjdu po nich. A nevíš, jestli mám mačka normálně levý nebo pravý tlačítko potom? Už pijoun. Já nevidím ty jejich nápisy teďka, jestli jsou nade mnou nebo pode mnou. Oni utekli. A už tady. Dej mu. Oni láká dolů. Máš luk? Jednou jsem zabil, myslím. Tyjo, dva jsem zabil. Já jsem máčil tou sekirkou. Takže, tímhle teďka vidíte, jak se tady rozhasení celý. Tímhle ukončuju dnešní video. Doufám, že se vám líbilo, že jsme jim dali pořádně na frak. To není fér. A nevím, já se pak musím pojít na to video, jestli jsem zabil oba nebo jednoho, že pak tam vyskočil zombík a začal do mě kousat a jeden z nich byl zombík, víš? Tak uvidíme. Takže jo, děkujeme, že se budete dívat na to video a že nám dáte like. A mějte se hezky, ahoj. Čau.